Ne, Charloto, ale už dost. Ne, Charloto, Teda řeknu vám, to je vřina. Vítám vás zase po týdnu v našem pořadu Máte mě. No a jak jste si všimli, my se máme, i když to někdy trošku skřípe, ale máme se jenom na půjčení. No a dnešní přírodovědná otázka bude o koních. Jak se říká koni, který je strakatý? Strakoš nebo strakáč? Odpověď se dozvíte na konci našeho pořadu, jako vždycky. Co, Charloto? Tak já už ti dám pokoj. No tak, se Charlotou už se znáte, no a my si teď představíme i ostatní členy zdejšího stáda a samozřejmě manžele Bauerovi. Dobrý den. Dobrý den. Tak já se vás zeptám, čím je typický irský kop? Irský kop je typický hlavně svými rousy, který má na nohou. Výškově jsou velice variabilní, většina z nich teda bývají spíš precci, jako jsou teda ty naši, ale není výjimkou, když ten koník má i 160 a více centimetrů, skutečně ta výška je od poníka až do velkého koně. Libovolná, měl by to být robustnější koník, který má třeba široké plece. A koukám, že má i jedno oko stejnou barvu, jako mám já. Modrý oči jsou těch kobů poměrně častá záležitost. Konec konců i podle plemenářského řádu jsou vlastně veškeré barvy očí u těchto koní povoleny. Obvykle u těch strakatějších koní bývají ty modré oči častější. Ale jinak jsou i jednobarevní, jsou i tříbarevní, třeba, takže kromě vlastně albínů jsou všechny barvy přípustné. Těto koníci byli dřív v Irsku vyřazováni šlechtici ze stád, protože neměli využití pro válečné tažení a i zároveň teda asi šlechtic, který by přijel na takovém strakáči, by nepůsobil zrovna důstojným dojmem, tak byli vyřazováni a dáváni nebo prodávání hlavně kočovníkům. Ty je vlastně chovali jako rodinný koníky, táhly maringotky, byly využívány jako jezdecký koně a vlastně tím, že jakoby byli často strakatí, tak z toho udělali přednost. Plemenná kniha mateřská v Irsku byla založena až roku 98 a letos se zakládá v Čechách. Chov je celkově ještě málo rozšířen a vlastně všechny naše kobylky pocházejí z ciziny a teď máme vlastně první odchovaný hříbě, takže těch koníků je tu fakt málo. No. Jakou mají povahu? Povahu mají velmi klidnou, protože se vesměs jedná o chladnokrevného koně, ale pod sedlem jsou docela živější než ten typický chladěz. Jsou hodný k dětem. Nám se teda tady stalo, že dvouletý Pepino tak na motorce tak podjel tady právě Charlotu, což samozřejmě nedoporučuju zkoušet. Ale jsou opravdu i vůči nejenom lidským mláďatům, ale celkově opravdu trpělivý a hodný. No a mně už nezbývá, než se rozloučit a ještě vám odpovědět na dnešní přírodovědnou otázku, jak se nazývají strakatí koně. Pokud jste pozorně poslouchali, tak jste si určitě všimli, že paní Bauerová řekla strakáč, ale omyl, byl to chyták, jsou to strakoši. Tak se těšíme na shledanou se všema strakatejma i nestrakatejma. Na shledanou.